sekret je určitě o komunikaci s tím modelem. Za mě hrozně důležitá věc. Nacítit se na toho člověka, vědět, co si k němu můžu dovolit, a k tomu se pojí už potom výběr skla. Takže když vím, že ten člověk, už jsem s ním pracovala, mám zkušenost s modelkou, vím, že jí nevadí, když jsem k ní nějak blízko, tak si zvolím 35 a jsme vlastně dost blízko té osobní zóně. Potom, pokud je to nový člověk, který vůbec neví, jak já pracuju, sám se třeba ještě stydí, nebo je to klient, který nikdy nefotil, vezmu si 85, další můj oblíbený objektiv, a vlastně zase jakoby tam je ta hloubka a dálka větší. Mám hrozně ráda světelný skla kvůli kresbě, který tvoří, a vlastně i ta hloubka je pro mě strašně důležitá, když je ve fotce zaznamenaná. Možná další úskalí, se kterým se bude začátečník potýkat, tak je to stud. A to samozřejmě ty lidi se všichni bojejí, jak budou vypadat, jak to bude vypadat ta výsledná práce, jaký přístup volit k modelce. A proto si myslím, že u těch začátečníků by to mělo být takový najít si stejného partnera v tom profesionálním levelu, takže třeba si vzít někoho, kdo teprve začíná jako modelka. A potom se vlastně ty síly vyrovnají a možná dojde i k tomu, že ten člověk se cítí trošičku lépe v tom, že nemá nikdo z nich převahu. Další věcí může být určitě technická stránka foťáku. Můžeme si samozřejmě nastudovat na začátku ten manuál k foťáku. Já osobně jsem to teda nedělala nikdy. Ale já jsem se vlastně učila za pochodu. To je ta druhá možnost právě. Cvakat, fotit a vlastně dostane se nám to do krve. Nám tam stačí úplně 3 základní věci, a to je nastavení ISA, času a závěrky. A potom, když víme tohle z toho, tak prostě jenom fakt jakoby fotit a je to za chvíli v nás. Takže já se jmenuji Lucie Vysloužilová, neboli Luz, a jsem portrétní fashion a lifestyle fotografka.